No, ale na půl si ho už teď. No, běžte. Polovina těch kruhů, že ta proti němu. Když jsou Palmírovi, tak stejně jak teď. Kamaře musíš jít, ne? Jo? Zatímco kaprový, no, tak mu to proděravíš držku, no, tak to vytáhneš a pusíš ho, tak to pusíš. To je cíně, hodně cíně, no. To je prasatko paní. Prasatko paní. No, kapr je prasatko paní. Ještě jednou. To ošetříš. No, běž, běž, běž. Běž. Benji, stačí.